Poprvé v Semilech a hned úspěšně. Tak bychom mohli charakterizovat trojici závodu ve střelbě ze vzduchových zbraní, která se uskutečnila ve sportovním centru Semily ve dnech 15. až 17. listopadu. V rámci 25. ročníku podzimních střeleckých závodů se ve třech soutěžních dnech uskutečnilo více než 500 startů našich nejlepších střelců a reprezentantů, mezi nimiž v neděli excelovala legenda českého střelectví Kateřina Emonc. Nechyběli ani střelci z Německa a Polska. Tyto střelecké závody nejvyšší kategorie jsou zároveň součástí sledovaných závodů reprezentace České republiky, a tak jsme tu kromě střelců mohli vidět i prezidenta Českého střeleckého svazu, státní trenéry a vedoucí střeleckých středisek. V rámci velké ceny Stráže nad Nisou, kde se utkalo celkem 75 střelců v kategoriích dorostu, zvítězila v kvalifikaci dorostenek Středová z Rechlabí. Mezi dorostenci ve finále zvítězil Matěj Petrů z Chomutova. Ve vzduchové pušce ve finále zvítězila Jedinková z Hradce, mezi chlapci si vítězství zasloužil Helus z Dukly Plzeň. Velkou cenu Libereckého kraje střílelo v kategoriích mužů a žen 163 střelců. V finále v disciplíně vzduchová pistole 60 ran ovládla věkem ještě dorostenka Středová z Rechlabí. Ve stejné disciplíně mužů zvítězil Krsek z Horního Benešova. V pušce žen si vítězství připsala Fojstová z Dukly Plzeň. V mužích byl ve finále suverénně nejlepší Tichý z Dukly. Ve velké střelecké ceně města Semily se soutěžilo v kategoriích dorostu, žen a mužů bez finále, takže o vítězi rozhodoval nástřel v kvalifikaci. Startovalo téměř 200 střelců, tedy byla plně využita kapacita haly, kde bylo postavených 40 střeleckých elektronických stavů. Nejlepšími střelci v rámci tohoto závodu se stali. V pistolových disciplínách v kategorii dorostu zvítězila německá reprezentantka Vetr, v mužích byl nejlepší Krsek. V puškách zvítězila Valášková z Mladé Boleslavy. V ženách celou českou špičku porazila dvojnásobná olympijská vítězka Kateřina Emonc, která naposledy střílela na lednových závodech v Plzni. V kategorii mužů zastřílel skvěle Jiří Přívratský z Olympu Plzeň a jasně zvítězil. Za poznámku stojí fakt, že kategorii mužů v Semilech ovládly mladé naděje českého střelectví. Střelecké závody tohoto rozsahu se v Semilech ještě nikdy neuskutečnily. Navíc jde o podnik, který se svým rozsahem a významem pro reprezentaci zařadil mezi pětku nejlepších a nejdůležitějších střeleckých akcí v republice.